U tebe ve škole se taky ještě hrajou s plyšákama. No to je Kuky. Nezlob se na mě, ale Kuky půjde do světa. Neobyčejný příběh plyšového medvídka, který touží najít cestu domů. Zdraha! Zastavte ho! Pojďte se vrátit do dětství ve filmu pro celou rodinu. Kuky se vrací v pátek v 16 hodin na CS Filmu.